Takže zdarec lidi, vítám vás tady u dalšího videa, který bude pokrývat content z nového patche. No a tentokrát se podíváme na to, co minimálně Wargaming inzeroval jako tu nejzajímavější část, a to jsou polský TDčka. Tohleto video bude trošku další, protože si dáme jednu bitvu s každým z těch tanků, který jsou dle mého názoru relevantní, to znamená 8, 9, 10 týry. Ty nižší týry jsem nehrál, nemyslím si, že jsou tak důležitý. Každopádně je to celá lina, která začíná 5, 6, 7. Na sedmičce, co asi může být zajímavý, máte 420 alfu. A nepletuli se, tak je to bez tady toho, bez té mechaniky. Takže 420 alfa na sedmém týru, stále bez ohledu na vzdálenost. Kdo by nevěděl a proč to zmiňuji, tak to radši ještě řeknu dál, nebo znova, i když už to bylo řečeno hodněkrát. Všechny tyhle ty tři tanky mají speciální mechaniku toho, že damage, kterou udělujete, je závislá na vzdálenosti a čím blíž jste k soupeři, tím větší damage mu dáváte. A jde to docela rychle, je to plus minus, je tam asi 1,1 nebo tak nějak, ale je to plus minus 1 damage na 1 metr. Zhruba, jo, teďka není to úplně přesně, ale princip chápete. A jak si můžete všimnout, tak ty tanky vypadají docela dost podobně, nečekaně, když jsou v jedné linii, ale chci tím ilustrovat to, že si myslím, že se hrajou vlastně úplně totožně, není tam žádný velký rozdíl mezi tím, co s těma tankama chcete dělat. Třeba kdybych to srovnal typicky, já nevím, třeba slidnou na AMX-50Bčko, to je prostě 5Bčko, rychlej záškodník, který někam najede, vysype 4, rychle odjede. Pak máte AMX-50stovku předtím, která se hraje jinak, která je pomalá, ale za to má větší clip damage na svůj týr, takže vlastně i obecně. Takže prostě jsou liney, kde ty tanky hrajete jinak, jo? Nebo třeba typicky Tortoise versus Badger, jeden má víc spod na střeše, druhý nemá a teda tady tyhle tanky fungují v podstatě všechny stejně. A přičemž, jak vidíte, tak máte relativně solidně silný vrchní plát, ukážeme si to na TankGG. Ta osmička ho ještě nemá moc dobře naklopený, ale potom u té devítky a desítky ty úhly jsou docela solidní. Vidíte teda, že ta nominální hodnota toho pancíře je pořád stejná. Dokonce devítka má jenom 190, osmička má 200. Takže osmička a desítka má nominální hodnotu toho pancíře stejnou, ale ten úhel dělá hodně. Takže tady tohleto je na desíce a tohleto je na osmičce. Tady vidíte to sklopení toho pancíře, který opravdu je rozdílný. A takže když se podíváme na ty tanky na TZG a ukážeme si armor model, který by vás asi mohl zajímat, tak co se týče osmičky Killana, tak ta má efektivku proti APčkům 250 dole. A to znamená, že osmičkový týry můžou mít některý problém, že čím víc jsou nad váma, tím menší ta efektivka bude. Ale pokud se schováte a budete používat 7 stupňů represe, co máte, tak můžete zadělat osmičkám na problémy. Samozřejmě potom proti heatu by se ta efektivka zvýšila na nějakých třeba 310 a to už je na osmičku velmi solidní. Vanu mají všechny ty tanky slabou, to se asi dá čekat. Bacha na to, je tady úplně dole autobounce a potom tady je trošku silnější pád D200. Takže tam teoreticky, kdybyste stříleli třeba pod nějakým úhlem, tak tady už to nemusí procházet. Tady dole je 130. Na co si dávejte pozor, můžete být probitý tady sem, případně tam probíjí to sední tanky, pokud potkáte polský TDčko, tak tady semka do boku toho mantletu to jde. A kopulka. Velmi podobný armor model má i ta devítka, která má navíc ještě tady weak spot. Já jsem o tom nevěděl, když jsem tak poprvé potkal. Ono to není totiž nějak zvlášť, jako je tam vidět, mě to nenapadlo. Každopádně tady je weak spot, kde je sice 230, ale je to téměř kolmo. Takže tady jsem, kdybyste potkali devítkový polský TDO a měli jste dospené, tak tady střílejte. Jinak tady vidíte opět efektivně 280 a počítejte s tím, že ten tank se bude třeba trošku takhle nachlápat, takže přes 300. Má ovšem kopulku, která je docela dobře vidět a je slabá. Že do kopulky. No a pak tady máme blízkavicu desítka a u ní je specifický to, že na rozdíl od těch kámošů na nižších týrech má sice tady klasicky to sklopení, tak jak ty další dva, ale potom má tady tyhle ty pláty, který jakmile se ten tank natáčí, tak sice je tam 190, ale vidíte, že jakmile se natočí proti vám, tak do nich můžete solidně střílet a už ten úhel není tak dobrý. Takže bacha na tyhle ty pláty, ovšem nejsou tak slabý jako u VZ-ka, podobný armor profil má čínský TD-čko desítkový, ale to tam má snad jenom 80 mm, tady je tam daleko víc a určitě pokud se zepřou, tak tam nestřílejte. Stejně tak nestřílejte tady na tyhle ty průzory, nebo co to je, tam je taky hromada
pancíře. Takže pancíř mají taky solidní, v Haldownu, pokud se ta blízkavice postaví nějak takhle, tak už jsou tam docela dost šílený čísla, který prostě proti heatu to potom, já jsem do toho zkoušel střílet VKáčkem a prostě ho neprocházelo. Takže bacha na to, ale zase vana 140 mm. Co se týče boku, tak tam je 100, takže to není úplně špatný, ale pokud si ten tak natočí, můžete střílet sem, ale zase vidíte, že i tak 278 je přece jenom hodně. Co se týče ostatních statů těch tanků, já to v rychlosti projedu, tady nestrávíme nad tím mladí nebo někteří z vás stáří. Asi bych nejvíc vypíchl to, že mezi 10 a 9 není až takovej rozdíl. Je tam 300 DPM, vteřina reloadu se stejnou alfou, ta 9 má o něco horší přesnost a disperze, ale popravdě ta 9 bych si troufl tvrdit, že na svůj týr je lepší než 10. A co se týče osmičky, tam taktéž 700 alfa, to DPM už je horší, ale na osmičku pořád super, ale bacha na to, tohleto DPM počítá s tím, že jste 50 metrů od soupeře, což se vám stane málo kdy. A já vám potom v praxi ukážu, kde si myslím, že je problém. Jinak všechny ty tanky, všechny tři sklopí dělo 7 stupňů a všechny tři mají velmi rychlý náboje. To je ještě taková specialita. Tak jo, aby to video bylo kompletní, tak teda pojďme se ukázat v akci všechny tři ty tanky, ačkoliv si myslím, že uvidíte, že ten gameplay je velmi, velmi podobný. Jediný, co bych změnil, já jsem dal trofejko, tam na těch ostatních mám body, to je jako jedno. Tady jsem dal optiku, protože i s optikou mám 452 a to jsou tam oba dva view range skilly. Ten tank má, jo, tady mi to neukáže, protože to aktualizuje, ale má to, že 350 base view range, což je fakt málo. A já s tím úplně jako nedokážu hrát, když nikoho nevidím. Ale samozřejmě, že vy byste měli spíše hrát na blízko, protože na blízko máte tu damage. Já osobně nejsem velký fanda tady toho konceptu, protože mně přijde takový dost neintuitivní, vzhledem k tomu, že vy jste na jednu stranu nucený jezdit dopředu, protože vzepředu a v první linii máte jako co největší damage, ale zároveň máte docela dost špatný, nebo nemáte špatný pancíř, ale prostě jste TDčko. Ještě jsem zapomněl říct jednu věc, tady ty tanky mají snad úplně nejhorší náměr, dělá snad tuším možná i ze všech TDček. To znamená, že ta výseč toho, kde můžete mířit dělem, aniž byste museli hejbat pod voskem, je jenom snad 5 stupňů do každé strany. Je to velmi málo a je to problém hlavně na dálku, protože prostě pořád musíte hejbat tím tankem a tím, že s tím tankem hejbete, tak se vám to dělo rozměřuje, což je nepříjemné. No, každopádně, chtěl jsem doříct tu myšlenku s tím, že ta mechanika té alfa damage vás na jednu stranu nutí jezdit dopředu, protože vám to dává smysl, abyste byli vepředu a tím pádem blízko někomu. Jenže ten pancíř prostě není tak dobrý. On je solidní, jakoby je fakt solidní, ale není tak dobrý. Když jste v Haldownu, tak je dost dobrý, ale ideálně potřebujete být v Haldownu za nějakým jako kopcem, jenže najít si kopec, ve kterým využijete naplno svůj pancíř a zároveň sklopíte dělo, protože máte jenom 7 stupňů deprese, není podle mýho názoru až tak easy. Takže já jsem teda popravdě to trolil a dostal jsem stream snipe a whatever, takže jako moje staty na těch tankách jsou absolutně jako nulový, ale to je mi jedno. A ještě jednu věc bych zmínil, ten aim time, jo. Ano, tohle je zatím osmička, ale uvidíte, že ono ani jako 10 to nemá nic. A ten dlouhý aim time v kombinaci s těm to výsečí, tak nakonec dělá podle mýho názoru relativně otravný herní zážitek. Samozřejmě budou určitě lidi, co to mají rádi, já nevím, jo. Samozřejmě víte taky, že já nejsem TDčkář nějaký, já asi nikdy nebudu TDčka úplně vyzvěvat do výšin, ale i tak. No a ještě potom další věc, u tady té osmičky, ta má 302 pene, tady to problém určitě není. Ale je tam potom problém v tom, že ty vyšší týry, to vám to se asi ještě řekneme, případně ukážeme v praxi. A ty ožistroje tady. Ty vyšší týry mají 320 pene, což především na 10 TDčku je prostě málo. A ono to zase tak nevadí u Badgera, protože to je TDčko, co má také 420, tady to máte 321, ale to je jedno. U Badgera to tolik nevadí, protože Badger má pancíř na to, aby se někde prostě jenom postavil, tam stál a farmil. Ale ta blízkavica to udělat nemůže, my si to asi potom teda, jak jsem říkal, ukážeme víc ve hře. No a i tady, tato Killana, jako vidíte to, jo, to je prostě aim time,
A dávám mu za 500. Jinak, kdybyste se chtěli zeptat, tak tady, jak na něj mířím, tak tady je zelený čísílko. To zelený čísílko mi ukazuje momentální alpha damage, kterou budu mít na ten daný tank, na který zrovna střílím. A tak, tady jsem se radši zaměřil na weak spot. To je samozřejmě takhle na blízko, já mám 700 alfu, nebojím se ho vůbec. A můžu si úplně v pohodě s tou sem strojku poradit a to je už konec hry. A tady možná, asi jste si všimli opravdu těch rychlejch nábojů. Ty goldy lítají 1670 a na desíce lítají dokonce 2000, to je opravdu jako jakože laser, on to bohužel není laser z toho hlediska, že to určitě není zas tak přesný ty děla. Takže oni nemají pene, nemají moc dobrou přesnost, ačkoliv nemají jako špatnou přesnost, ale nemají moc dobrou. No a tady prostě vidíte, jasně teď ho trefím, ale jenom za 404, protože už je prostě moc dalek. Já, až si to ještě možná zopakuju, protože to video bude další, ale já prostě musím říct, že nejsem fanda přidávání neustále nových mechanik. Já jako chápu Wargaming, jo? Oni už neví co by v té hře, prostě nevím, 700 tanků. Oni musí nějakým způsobem nalákat běžného hráče, který nehraje tu hru třeba každý den, že tam je něco novýho a že kvůli tomu, co je tam novýho, by ten hráč tu hru měl zapnout. A koukejte se, přidali jsme nový tanky a ty tanky dělají něco, co ty ostatní nedělají. Tak si je, pojďte vyexpit. Já tomu jako rozumím, jo? Ok, chápu ten úhel. A bohužel, jakožto každodenní hráč téhle hry, tak ho nějak nemůžu docenit, tenhle ten úhel toho, jak se na to mám koukat. Nemůžu ho docenit, protože prostě, já mám pocit, že ty tanky jsou, kvůli tomu, že mají tu mechaniku, jsou poddimenzovaní a mají až příliš mnoho nedostatků nebo věcí, které nejsou zajímavé, aby nebyly moc OP a Wargaming doufá, že lidi si budou pořizovat ty stroje kvůli té mechanice. Já osobně nepotřebuji X-tou mechaniku, hlavně tuhle tu, která dle mýho názoru není ani nějak zábavná, nebo není nějak zajímavá. Jo, ano, ty tanky mají výborný DPMko na svůj tír, mají výborný DPMko, pokud jste na blízko, bez pochyby. Ale těch situací, ve kterých to DPMko budete moct využít a za chvíli si nerozpadnete, protože oni budou střílet naspátek, jako za stolik není a zrovna tohle je mechanika, která vás podle mě spíš tvé. Vy máte jako pocit, že byste měli dávat hodně damage a pak nedáváte. A jako bere to s sebou nějakou tu předvídatelnost toho, no nevím, moc se mi to nelíbí. Takže tohle byla osmička. Tady je teda devítka, vypadá podobně, mám tam tohle vybavení. S tímhle vybavením devítka má 405, no to je taky možná na optiku. No to je taky na optiku. Dobře, tak HPčka, HPčka pásneme. 18 HPček to má, to je jako v pohodě, to je stejný jak metka. A oni ostatní devítkový terečko mají docela dost, wafle má míň, no to je no. Tak, začínám dávat tu optiku, byl jsem z toho nervózní z toho dohledu. Polňáky tam nemám, takže ty nemusíme řešit. Tady polňáky na ty tanka jsou jasný, tady chcete tenhle ten, tady chcete přesnost, tady chcete dohled, tady chcete, aby dal DPMko. DPMko asi lepší. Takže nenechte se zmást tímhle tím číslem, jo? Ono vypadá na papíře strašně dobře, že do 4200, ale potom se ukáže, že je to spíš třeba tak jako 3200 nebo něco takového. To prostě záleží, jaký jste situaci. Jste hrozně situační tank a být v té správné situaci je těžký. Tohle je zrovna mapa, kde bychom mohli ten potenciál toho stroje docela solidně využít a to z toho důvodu, že to hlavní místo, kde budeme fightit tady, je právě na blízko. Takže nablízko, kde potom tady s tou devítkou budu mít 800 alfu na 11 reload, to je stejný reload, jako má Hory na desíce, který má 700, a nevím o žádném dalším, jako BZ-ko má 800 alfu, ale to je samozřejmě úplně jiný tank. A je to určitě jedno z nejlepších DPMek, samozřejmě ta desítka má ještě lepší potom, a hlavně na devátým týru, takže to je samozřejmě velmi fajn. Ale další věci potom, že musíte probíjet ty rány, což už potom není zase tak easy. A tady bych jenom jako dodal, že vy máte, jo, sorry, 292 na, máte 292 na základní má pencerku, to má stejně ta desítka, by 292 a potom gold 321. To už je potom zase jako docela, možná na tu stranu fajn, že vás to nedutí střílet goldy, si můžeme to ocenit, nevím. Ale ani potom to střílení goldů vlastně není až taková jako výhra. No, tady vidíte pohyblivost s turbem, to jezdí tady rychleji než metko. Metko ve velkých úvozovkách. No, je to spíš havina, ta T54D. No a já jsem zvědavý, jak se tady povedeme proti BZ-ku, proti Fazovi.
Dobra by neměla být problém, přijít asi snad taky ne, no. O, nechme se překvapit, jak to tady bude fungovat. Takže tohle je zrovna mapa, kde ty polský TDčka by měly docela dobydovat. Tak vidíme, jestli dostojím tady tomuhle tomu předpokladu. Se ukáže za chvíli. Pokud někdo krosnul, tak už to stihnul. To tak rychlej teda nejsem. Ale jinak pozička, kde chcete hrát s Haldom tankem je tady. A budu si muset najít tak, abych právě mohl použít těch 7 stupňů deprese. A ještě, jo, tak trenér focha, tak rychle zacouvat, dobrý, oba dva mysnuli. A tady máme toho Košenskýho, teďka když takhle budu v Haldanu, tak si relativně věřím. A zase ten aim time, jo. Není to tak hrozný, jako na tý... Ajajajajaj, ok, trošku jsem si myslel, že mi někdo pokraje. Ten aim time není tak hrozný jako na tý osmičce, ale pořád je dost otravný. Tak, tady máme našeho osmičkovýho kámoše, ples go tam, 776, takže vidíte, že to byl high roll. Naštěstí teďka je tam ten Conqueror, pokud tam ten Conqueror chvíli přežije, tak já tady můžu ještě hrát. Problém, že ten jejich tým už to pušnul. Já budu se jej hodně rady na to, že budu zdrhat. Conqueror dostal. Tak, já budu se stát teďka tady, dobrý, nice. Mám za sebou teďka nějaký TDčka. Doufám, že mě nepušne ta kobra. Neměli náhodou zrušit tady ty křoví? Možná to zrušili, já nevím. Jej, ten Conqueror je trošku zmatený, ale já mám tady tu panteru. No a tady potom přichází ten paradox té linie, kde vy máte hrozně rychlý náboje, ale vlastně váš playstyle vás naopak jako motivuje k tomu, abyste hráli na blízko, a to znamená, že jste vůbec tu rychlost těch nábojů nemohli využít. A já nevím, jsem z toho lehce zmaten. A je to BZ-ko má actually strašně solo věž na svůj týr, a to můžu zkusit, ale... To bohužel. A on mě dokonce probil. Trfil mě tady tohleto nahoru, ok. A stihnu to dobré. Aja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 j. Dobrý. Vystřelil 1752. To BZ-ko, jak je teďka 75 na vrcholku stromu, tak se tady ta devítka začíná objevovat čím dál tím více. Já musím říct, že pěkně otravná. Nemám čas na to. Musel jsem snapnout, že kdybych mířil, tak to BZ-ko mi dá. No, je to už zase 10-4. A tady v této pozici jsem si. Ale mám jenom 7 stupňů deprese, takže právě, že hledat si tyhle ty pozičky je těžší a těžší s tím tankem na většině má. To můžu zkusit pušnout, jsem měl štěstí na penerol a bohužel mě stihnul trefit. A tady si můžeme podívat, protože vás to nehrajou vodku každý den, až to nemají stálý. Si můžeme podívat na super novou feature, novýho patche, kterou jste asi neviděli, kde on to stihl. Když jsem vzal dolů, tak tady plácel do boku, ukáže vám to, jakým nábojem střílel, jakým upadl penerol, což je zajímavý, a jaký tam byl pancíř v tom místě, na který střílel. Každopádně je to výhra, moc jsem tady toho nepředvedl, ale asi jste pochopili, jakým způsobem se ty tanky mají hrát, to znamená, buď stojíte v Haldanu, takže vás neprobijou, když se vám to daří a v té pozičce můžete být, a nebo píkujete a dáváte prostě na co nejbližší vzdálenost pecky za 700-800 damage. Tak jo, tady vlastně nemusíme asi čekat a můžeme se podívat na poslední z té řady, to znamená na Blízkavicu, která oplývá naprosto stejnýma vlastnostma jako ty předchozí tanky, neliší se skoro ničím, krom těch bočních plátů na tom pancíři. Má de facto skoro stejný dělo, když si dáme ty tanky do porovnání na TexGG, tak uvidíte, že ta Blízkavica se reálně příliš neliší od té devítky, což mi přijde možná trošku škoda, nevím. Tady. Takže tady vidíte, je rozdíl pouze 300 dpm. To znamená, že se stejnou alfou pouze vteřina reload nahoru oproti devítce. Munice, who cares, máte i hromadu. Ano, máte trošku lepší aim time, jasně o něco lepší přesnost, o něco lepší rozptily.
Ale když se, a o něco lepší maximálka, ale reálně, když se na to podíváte, all in all, tak ve výsledku ten daň není o tolik lepší na to, že chodí do daleko horšího matchmakingu. A ještě k tomu devítku má o dost lepší kamo. Takže za mě ta desítka prostě není nějak zvlášť jako zajímavá. Se jenom podívám, teďka jsem věděl, že tenhle hráč, je to Němec, ho markuje ten tak. Tak se podívám jenom, jak se mu s ním daří. Relativně, a on má jaký jiný, počkejte, vydržte. Tak skater s podtržítkem. Já, dobrá, asi tato účet, já jsem nevěděl, nevím, kolik má účtu ten hráč. Každý dobrý hráč už má dneska jak 3 účty. Tak, pojďme se najít, tady ji bude mít tu blízkavicu. Poláci, takže on má 99 her, má 4500 average, ale tohle je hráč, který dokáže dávat v pohodě 5k average, nevím, na čem to má. Ok, tak tady na tom účtu možná ne. Možná to má na jiným účtu, tady na tom má 4,8. Prostě jednoduše, když tak koukám, tak 4,4 pro takhle dobrý hráč jako Hillary, nebo Skater se teďka jmenuje, není dle mýho názoru nic extra. Zase není to úplně špatný, ale nemyslím si, že to je nějaký nový jako metatank. Vidíte, že má docela dost malý procento zásahu, se hodně snapuje ty rány. Má tam jednu 10k hru, teda koukám. 12 her prodal, už to má Mark Lee. Prostě magor. Takže za mě asi spíš takovej tančík pro lidi, co už jako neví. No tady mám Ventu, kvůli tomu, aby zlepšil to DPMko, protože ten reload potom 5000 DPMko máte na blízko. Ten reload je potom zajímavý. Asi bych tam klidně doporučil dát ty HPčka, už je potom jako na vás. Tak. Uf, doufám jsem, že chytneme dobrý matchmaking, tak to jsem doufal špatně. Co tady uvidíte, takže s bonovým turbem, tenhle ten stroj je velmi příjemně pohyblivý na to, že to je TDčko. Já bych to asi přirovnal nejvíc k 268, která má spolehlivější pancíř. Ale oproti 268 máte i nevýhody. A ta primární nevýhoda je v tom, že nemáte penetraci. To znamená, že tu jednu devízu desítkových tereček, který mají oproti heavynáma metkům, to znamená, že mají velký penetrace, většinou 350+, tak tenhle ten stroj nemá. Jasně není jediný, je tam ještě Badger, je tam ještě Foch, ale i přesto, možná ještě něco, na co jsem zapomněl, ale i přesto je to podle mě docela signifikantní a může vás to dost častokrát potopit. A to tenhle ten problém 268 třeba nemá. Zase na druhou stranu tenhle ten tank se může někam postavit a může hromadu věcí ocinkat, což 268 nemůže. Taky má lepší depresi, pohyblivostí je na tom, řekl bych, docela dost solidně, to právě tady vidíte. A pojedu tady doleva na tu dunu, asi byste si řekli, že bych mohl být i tady vpravo, ale tady na té duně nemusím furt svítit, já prostě jezdím radši sem, přestože tam jsem teďka vlastně sám. Ta druhá blízká věc jede tamhle doleva, spotl jsem se až teď, což mě nemusí trápit. A tady na této mapě, možná, uvidíme, ale možná, že uvidíte v praxi třeba teďka, ten náměr toho děla, který je opravdu špatný, a právě kvůli tomu náměru musíte prostě hrozně častokrát jako přeměřovat. A naštěstí, ten aim time už není tak hrozný jako u těch nižších týrů. Mám velký štěstí, že týpek nestřílel hash, protože jinak bychom se museli zahrát ještě jednu bitvu. Možná si ji zahrajeme i tak, protože tady z toho nic nebudete mít. No, hodně z toho hodně se budete vít. Pleskne Artu. Tak, dobře, tak to byla nula. Naprosto mojí chybou, protože jsem se tady do toho zakecal. A ty 907 nemusíme vědět, jak nás to trefilo. Ty 907 byly lepší. A kdybych byl tady, tak tam nebude nikdo. Tak jo, já počkám ten konec. Střihnu vám to a budeme se podívat ještě na jednu bitvu z blízkých sou, která možná lépe bude ilustrovat. Aspoň nějaký i klady tady toho tanku. Tak jo, tak pojďme se teda podívat ještě na jednu bitvu. Doufejme, že tentokrát se zdaří víc, je to rozhodně lepší mapa na tenhle ten tank, než byla použitní, ale to úplně nemůže svádět na mapu. Tam to úplně jako nebyla nejlepší play ode mě, ale tak i takovýhle bitvy se můžou obět vyvědu, co by ne. Takže blízkavica na téhle mapě, zatím se mi v poslední době moc nedaří mít týmy, co by brali hill. Uvidíme, jestli teďka třeba se poštěstí. Třeba ta testovka tam měla, Mantarač ani nehraje. A testovka bohužel. Zajímavé je, že z jejich strany to berou ty týmy skoro vždycky.
Ani cen se nesnaží, ani STBčko. Ale zatím to vypadá, že možná klasický, naprostá klasika. Já nevím, jestli to máte stejně lidi, to mi schválně, napište mi do komentářů, jestli se vám děje to samý, že prostě z té vrchní strany, která vždycky bývala lepší na této mapě, prostě nemáte kopec. Nikdy. Naštěstí, jak jsem říkal, tady tenhle ten tank na tuhle mapu je určitě lepší než na tu pouští řeku. Klasicky tady máme kluky, co klikají z redliny. Už je takový standard. No a já jsem tady zase odkázený na to, že budu tady hrát proti tím šutrem. Tady už to zveku znám velmi dobře. Jsem se každou hru zveku na dole hraju jenom tady. A skoro vždycky to dopadá velmi, velmi špatně. Tak. Jo, ještě bych chtěl říct jednu věc, a to tu. Že ta hra bere to, že ten tank má ráži 85 mm. Ono vám to teda už z nějakého důvodu nepíše ve hře už druhý patch, jakoby v bitvě, jakou máte ráži. Ale ono to prostě funguje na nějakým zvláštním konceptu, který nevím, kde VG vzalo, jestli to je reálná věc, nebo ne, netuším, nemyslím si. Že prostě to dělo má jakoby nějaký vývrt, který postupně mění tu ráži. Nevím přesně, to neřešte. Každopádně, přímo jako v garáži, se to dělo jmenuje, že má ráži 85/175. Ale z hlediska pravidel overmeče, ta hra to bere tak, že má pouze 85 mm, což je jednoznačně nejmenší ráže na celých desítkách. Tudíž vy neovermečete nic, žádný STRVčko, žádný leopardy, STBčko do boku, nic takového. Což je další nevýhoda, která možná není tak jako znatelná, nebo není tak důležitá, ale nevýhoda to určitě je a párkrát ji pocítíte, takže třeba STRVčka proti tady tomu tanku jsou prostě totální, totální bohové. Tak, tady. Já si jako myslím, že ten Kraton nepotvrdil dobře. A tady samozřejmě vidíte v praxi, no, jsem rád, že jsme se dali ještě jednu hru, protože tady ta daleko líp ukazuje to, co ten tank má, jaký jsou jeho výhody. Tady se krásně viděli to DPMko, ten reload prostě. Takhle rychlej reload na takovouhle alfu na blízko je šílený. A teďka nevím, ne, nemůžu to tam asi, já nevím, jestli on nekouká ten vzor, bohužel. Já mám kámoše, co mě celou dobu jenom tlačí a já teďka musím probít toho vzora, teď, dobrý. A už by to chtělo, aby jsme to repušili a abych já neustále nejezdil první. Dokážeme to, kucí? Myslím, že dokážeme, teďka mě nikdo netrefil. To je prostě dobrý. Prostě artináři. Ale Marty, jak tam někdo psal do komentářů, to se přece nemůžeš divit, že dostáváš od artinářů, když tam stojíš na místě, kam můžou střílet. No, víte. Víte, kluci, jakoby já bych rád nestál, ale ono někdy, pokud chcete třeba dobít kopec na dole, tak bohužel jako musíte stát na místě, kde může Arta, bohužel. Tak nějak se tomu jakoby ku podivu nejde vyhnout. No, anyways, doufám, že ten týpek má malý dole, že po mě chtěl střílet. 763 alfa. No a myslím si, že moje slova se naplňují z začátku této bitvy, kde opravdu na této mapě ten tank exceluje, ale je určitě daleko potentnější než na té pouští. 4 a už to pravděpodobně bude jenom formalita. Focha asi neuvidím. Ani tu E5-ku. Dobře, možná, že bych ještě s tou formalitou počkal. No, ale už tohle to si myslím, že vám dalo dobrý obrázek o tom, jak se taková, v čem je dobrý, v čem je špatný. No, takže nechápu, jak tady ten let může žít. Asi by bylo zajímavý, kdyby ten stroj měl jako lepší přesnost třeba, aby mohl být i na tu dálku spolehlivější, když už nemá tu pene. Ale zase i tak, jako se na tu dálku nemáte alfu, takže nevím, no. A Minotauro tamhle light je minus 9,7. Leopard zabil toho centa, to je problém, protože a tak, proměříme. Tak, dobrý. A tady jste viděli tu rychlost toho náboje, tak to bylo krásně vidět. To je lusknutí prstu. 2000 metrů za vteřinu gold, lusknutím prstu je týpek mrtvej. Ani se nestačí podívat, co se děje. To je docela zajímavý.
Tak, můžeme počkat na toho focha možná. A máme tady teda trošku lepší hru než... No, trošku lepší hru. Na ta laťka z té pouští řeky je velá jako hodně nízko. Tak, 268 je tady, Leopard tamhle. No, musíme si počkat tu E-stovku. Bych řekl, že ta E-stovka má teďka nějaký jako klíč k téhle bitvě. Jinak je to problém, protože tady tenhle, to jak jsou oni rozestavení, je doslova to nejlepší, jak můžou být rozestavení. To je prostě klasická 7v7 taktika. A já nemám HPčka, na to bych tam pušoval. No, si dál takhle budeme zázovat tanky, tak z toho ještě možná bude prohra. Čekáme, jestli se nesmetne ten Leoš. Já by to, aby ta jestovka se dostala k němu, no, ale... Jakoby... dobře. No, se tady vrací, vzor má ještě HPčka. Já je nemůžu ani obět, protože... Tam je ten Fox, že? Okay, dobrá rána, 268, ještě Minodár, dobře. 268 je ode mě na ránu, STBčko taktéž. Foch na dvě, když dobře, to právě taky záleží na té vzdálenosti, že jo? Leopard má hodně, ty vetoška, já jsem nekoukal. No, doly jsou... doly jsou taková hezká mapička, no. A foch. Je ono, no, já mám prostě jen 530 alfů. Smutný, ale on se tam točí. A? OK, tak, dobrý. Ten foch. To si mě ptejte, já estovka se rozdá na toho Leoše. Teď je tajk. A, dobrý, tohle už je výhra. A takže 5200. Což je, OK, to bych tady sel, dobře. Což je fajn. A tohle byla určitě jedna z těch lepších her, co se týče toho, jaký byly podmínky. Mapa, kde se hraje nablízko, mapa, kde můžete využít i to DPMko, mě tam i píkovali docela hloupě. Takže tady samozřejmě ten stroj vypadá, že je dost solidní, ale věřte mi, že když se ho vyexpíte, budete s ním dost nekonzistentní. Na stranu druhou, abych vás jenom neodrazoval, celá ta line nabízí něco nového a pokud prostě ve vědku už toho máte hromadu vyspenýho, a chtěli byste zkusit něco nového, něco neotřelého. Hele, proč ne? Jako určitě to nejsou vyloženě špatné tanky, to bych jako říct nemůžu. Ale že by to byly vyloženě skvělé tanky, to taky ne. Tady ještě ukážu polňáky, ty jsou stejné jako na té devíce. Tady jsem dal opravy pásu. Tak jo, já si myslím, že video už je dlouhý dost, takže vás nebudu dál zdržovat. Můj verdikt na polský terečka jsou takový, že jsou to. Je to další line, která bude spíš pro nějaký punchmakery. Určitě to můžou být svým způsobem velmi otravný tanky, když se dostanou do dobré pozice, ale je to něco podobného jako Badger. Badger na pár místech může hrozně vám zatopit, ale na hromadě pozice úplně k ničemu. Takže to bych si i troufl tvrdit o těchto TDčkách. Tak jo, za mě všechno. Doufám, že se vám video líbilo a budu se na vás těšit u nějakého dalšího. Mějte se a